Vladimír Remek je první evropský kosmonaut a také první člověk ve vesmíru, který pocházel z jiné země než Spojených států anebo tehdejšího Sovětského svazu. Byl stíhacím pilotem, europoslancem a také velvyslancem České republiky v Rusku. Narodil se v roce 1948. O 30 let později seděl na palubě kosmické lodi. Od malička snil o tom, že bude kosmonaut, a od malička o to usiloval. Důležitá byla také řada náhod, díky kterým se tento sen mohl splnit. Jednou z nich bylo, že nastoupil jako chlapec o rok dřív do základní školy a tím pádem byl vledasčem o rok napřed. Ty jsi pak díky tomu vlastně stal nejmladším pilotem MiGu-21. Protože tím, že jsi začal o rok dřív se vším, tak to mohlo hrát. No, protože jsem dál pokračoval, to byla náhoda, že to ty rodiče udělali, mohli mi prodloužit dětství a už bych nic nestihl, jo? No, ale to samozřejmě nemohli vědět, jo? Stačilo o rok prošvihnout a nedostal bych se ani do výběru, ani do přípravy. I kdyby všechno ostatní šlo stejně. No, ale já to nechci zveličovat. Náhody, já to říkám vždycky, aby člověk něčeho dosáhl, tak musí ze všeho nejdřív, musí hodně chtít, jo? No jo, ale ještě ke všemu, co já říkám, musí mít taky štěstí. Jo? To taky? A to samozřejmě se říká, že se dá na připravený, ale bez toho to nejde. Kolik lidí bylo stejných, analogických a stejně jako jim to nevyšlo. Z řady různých důvodů. Takže já jsem měl ještě ke všemu prostě ohromnou kliku v těch dílčích rozhodnutích, který jsem nemohl vědět, že spěju k tomu, jak prostě to bude. Mohl jsem si třeba říct, jsem třeba jenom 2 roky útvaru, půjdu do té akademie někdy později, jo. Tenkrát mi řekli starší, jdi teď, dokud jsi svobodný, kdo ví, kdy bude další prostě šance, třeba za 2, za 3 roky, to už bude žena, teď budeš mít malý dítě a žena řekne, já tě do žádné akademie nepustím a nepojedeš nikam. Jo? A bylo vymalováno, tak jsem řekl, půjdu radši teď, dokovat, jako nemám ty závazky a udělal jsem dobře. No. Můžu k té akademii, je to taková jako nevědecká otázka, ale stejně mi to zavrtalo hlavou, tam prý byl velmi přísný režim. No, nebo poměrně přísný režim, ano. Takový skoro vojenský. Že člověk nesměl přijímat návštěvy na pokojích. Údajně ani dámské vůbec. No ty zejména ne. No, aby se to... Tak jako mě to vůbec není, ale člověka to napadne. To jako mladí piloti, my známe ty filmy Top Gun, kde jsou ti chlapi idoly všech. Vy jste tam žili v celibátu? Jak bych to tak řekl decentně? Ale ne, samozřejmě, že ne. Dobře, děkuji, to jako, našli se způsoby, jako pořádku. Mě to víš co, kdybych se dostal teďkon do toho, že bych něco eventuálně chtěl říct, tak to bude jako starý zbrojní vzpomíná. Ne, to mě to takhle plně stačí. To samozřejmě asi ne. No. Samozřejmě, že ti, kteří byli ženatí, dostali v průběhu roku byt, kam si mohli tu rodinu z toho Československa přivést, takže tam měli rodinu, děti, já jsem byl svobodný, tak jsem bydlel na té svobodárně. No, ale jako samozřejmě, dali se to vždycky. Dobrý, mě už tady jenom takový to jako znejištění toho jazyka bohatě stačí. Pojďme teď k těm oficiálním věcem. První letadlo, se kterým si lítal, bylo L-29 Delfín, je to pravda? L-29 Delfín. Určitě si pamatuješ svůj první let, kdy jsi to pilotoval sám, když jsi to měl v ruce. Skoro si pamatuju i první let vůbec, ne všecko, ale když jsem letěl s instruktorem, který mě jakoby, jak se tomu říká, vyvážel, to znamená vývozní let. Pamatuju si svůj první samostatný let, ne všecko, jenom některé detaily z toho, to je pochopitelný, ale co je důležitější, to, co se člověk takhle naučí ještě pod tím jakoby drillem, to jsem si zrovna zpětně uvědomil, tak já si to pamatuju do dneška, jak se spouští, pamatuju si hodnoty, jaký mají být, dokonce bych si vzpomněl i minuty motorové zkoušky, jak se to má, prostě to bych si vybavil. Rychlosti pro vysouvání podvozku, pro vysouvání klapek, jo, a tak dále. Ale na těch ostatních už si to nepamatuju, jo. Pamatuju si to na tom prvním, jo. Tak na tom Delfinovi, na té 29. Na 21. už bych si to asi nevybavil, to říkám otevřeně. A ty jsi loni letěl tou 29. No, a naskakovalo ti to všechno, když jsi do ní sedal? Hodně to naskakovalo. To se prostě asi nedá, jako samozřejmě trochu nostalgie, protože to bylo tak, že to bylo víc než 50 let potom, co jsem s ním letěl poprvé. A letěl jsem v Brně, tam kolega bývalý, s kterým jsme sloužili u jedné divize v Brně v roce 89, tak si tam založil leteckou školu a žena mi to dala jako dárek 70. narozeninám, půlhodinový let na tom. Oni mi to samozřejmě to zařídili. A neudělali chlapi třeba jako takový, že hele, máš tam toho kosmonauta, trošku ho načechrej, že by jako dělali nějaký výkruty, nebo že by tě vyzkoušeli. Jo, jako... na L-29 jsme lítali plnou akrobací, jo, takže to,
tak jsem zjistil, že samozřejmě je to o něco těžší už, než to bylo v mládí, ale ještě jsem to dal tedy, jo. Mm-hmm. No ten mm-hmm. kolega byl ještě starší, ale on lítá nepřetržitě. No, takže, no. Při té plné akrobaci, tam se... Ano, no. Zvracel jsem se, jo, jinými slovy. Já jsem hledal, jak se na to zeptat, děkuji. Vladimír Remek se stal 87. člověkem ve vesmíru a shodou okolností se o předchozí pozice zhodně na půl podělili astronauti Spojených států i kosmonauti Ruska. Lidé z první stovky, kteří se ocitli v kosmu, bývají označováni za průkopníky, protože tehdy údajně ještě nikdo nedokázal s jistotou říct, jestli se vrátí zpět. Na každý let se paralelně připravovaly minimálně dvě kompletní posádky, aby případné nečekané komplikace nemohly překazit start. O tom, kdo poletí, se rozhodovalo až krátce před startem. Teď jsme se vlastně už dostali k přípravě na let. Spolupráce jo. Alexej Gubarev, Vladimír Remek. Ano. Já jsem se bavil s Grečkem, s některými dalšími lidmi, kteří třeba přímo se podíleli na přípravě právě ano. toho dua Gubarev-Remek. A oni mi říkali, že vlastně prostě obsluha toho kosmického prostředku byla tak nesmírně složitá, že na spoustu těch různých procedur byly jakoby prostě popsané postupy. Že to byl jakýsi seznam a jelo se vlastně od zhora dolů. Jeden to hlásil, druhý to udělal a potvrdil třeba. A vyprávěli mi, že oni to říkali jako rusky, já to tady s dovolením rusky říkat nebudu. Říkali, no a představte si, že Gubarev s Remkem, když prostě skončila třeba 10-hodinová pasáž tréninku, tak oni šli a nešli domů. Oni si vzali jídlo do ruky a chodili po ulicích a říkali si tady tyhle ty postupy, až to oba dva uměli z paměti. Takže zatímco ostatní posádky perfektně uměli zacházet s těmi seznamy, tak prostě Gubarev a Remek věděli tyhle ty postupy z hlavy. Je to pravda, nebo to je taková jako kosmická latina? No, je to částečně, to jako je dobrý, jestli to říkali, tak to nás ctí. Já to můžu říct ze svého hlediska. Pilotáž kosmické lodi není úplně přesně analogie pilotáže letadla nebo řízení auta. A samozřejmě, že normální je, že tam všechny ty postupy jsou opravdu napsané v instrukci. A protože kosmická loď letí vlastně setrvačností a nemusíte reagovat v každé vteřině jako třeba volantem korigovat tu jízdu a samozřejmě v letadle kriplem a takže tam samozřejmě musíte připravit tu kosmickou loď, aby ve správný okamžik správným směrem zapracoval ten motor a ve skutečnosti se kosmická loď řídí na oběžné dráze tím, že se upravuje její výška prostřednictvím změny charakteristické rychlosti, takže buď na brždění nebo na zrychlení, a tím se změní v protilehlém bodě jakoby výška. Když na zrychlení, tak se zvýší výška, tím se změní oběžná doba, jo, samozřejmě, a dohání tu stanici nebo naopak zaostává. Jo. A samozřejmě to jenom říkám proto, že často lidé si myslí, že tam člověk seděl a odlítlo to, jako my jsme ještě byli vtaženi naplno do řízení té kosmické lodi. Stejně jako každý sovětský kosmonaut, který seděl na pravém křesle, tak i ty mezinárodní, i prostě já, jsme museli být vtaženi do toho řízení. A je pravdou, že my jsme s tím Alexejem se natolik sehráli, že jsme měli, jakoby to vzniklo jako automaticky, protože jsme jako spolupracovali a pravdou je, že jsme si ty nejdůležitější operace, které samozřejmě byly i rutinní, tak my jsme si je opravdu přehrávali v hlavě. A teď jsme sami sebe vlastně zkoušeli, že jsme to procházeli. Je pravdou, že já jsem se, protože jsem byl hodně zainteresovaný, jak jsem se tomu měl tendenci mimořádně věnovat, ale on taky. Alexej měl to, co jsem neměl já, měl zkušenost toho kosmického letu, byl opakovaně těch trenáží a nácviků měl nesčíslněkrát více, byl starší, jako rozumnější životem, takže věděl, v čem jako je ten fígl. Opravdu jsme to dosáhli do toho, že ti, kteří nás neznali z těch nácviků a všechno, to znamená, když přišla ta komise, tak oni vůbec nikdy nepostřehli, jak my jsme se domluvili. Nechápali jak, jo? Protože nám stačilo, já jsem viděl, že Alexej dělá jako gesto, tohle, jo, to jenom například řeknu, takhle zvedl ruku, já jsem byl po jeho pravý straně a to bylo přesně v okamžiku, kdy bylo potřeba něco zapnout a my jsme věděli co, protože jsem třeba předtím pro kontrolu promemoroval a pic, a to byl ten okamžik, jo, sledoval hodiny, čas
a nic neříkal. A oni jak to dělají, že jo? Nechápali, jak to dělají. Ta komise, o které jsme se tady teď několikrát bavili, se údajně během těch pohovorů třeba taky ptala i tovaryšť kosmonaut, co vy budete dělat, když vyvernutě z vašeho paliota. Co budete dělat, až se vrátíte z vašeho letu? Je to pravda, ta historka? Jak to přesně bylo? To je tak, že to říkal Georgi Grečko a on to říkal tolikrát, že já už si neuvědomuji, jestli to tak přesně bylo, jestli on to říkal. A nebo to říkal někdo jiný. A já prý jsem odpověděl, jako, když už to bylo jasný, že se budete dělat po tom letu, tak já jsem odpověděl, budu se radovat, jo, že to zase, tak to bylo. No. Ale oni to vzali samozřejmě jako dobrý. Jo. A byly různé jiné příhody. No. A radoval ses potom? Samozřejmě jsem se radoval. Jak je to daleko od Země k začátku vesmíru? Já teda pokud jak vím, možná se to definovalo, ale... Já myslím, že není úplně přesně definovaná hranice vesmíru. Mm-hmm. Když se hovoří jakoby o vesmíru, tak se všeobecně jako říká, že od 100 kilometrů výše už je to vesmír. Jo? Takže odtud do Olomouce začíná vesmír. No, ale ona to není přesně daná hranice. Jako třeba vodní hladina, to je úplně jasný, že to je vodní hladina, že jo. Dolu je voda, nad tím je vzduch. Mm-hmm. No. Zrovna tak, jako je atmosféra docela členěná a je známo troposféra, tropopauza, stratosféra, jo, a dál. Ty vrstvy jsou známé, něčím jsou charakterizované fyzikálně. Mm-hmm. U toho kosmického prostoru je to tak, že to pořád ta atmosféra hřídne, až je skoro neměřitelná, ale zbytky jsou až na tu výšku 350. A těch 350 kilometrů to už je jako tutovka orbit. Tam začíná. Jo. A to je tak jako z Ostravy do Prahy, jestli se nepletu. No, přibližně ano. To, tak asi. Ano. Dobře. A jak dlouho se to letí, když se to letí teda jako tou vertikálou? Zaprvé to není úplně přesně vertikála. Zhruba to musí to naběhnout, takže to je přibližně na čtvrtku jako obvodu Země, než to tamto 530 sekund, což je necelých 9 minut. Člověk za 9 minut už je tam. Tam, ano. To musí být strašně těžké se soustředit, si myslím, protože těch věmů musí být v tu chvíli tak ukruté množství. Je samozřejmě, že ano, ale 9 minut je hrozně dlouhá doba. Jako v letectví, jo, kde prostě za 15 sekund už nevidí člověk, nad čím přeletěl, jo, tak 9 minut je hodně dlouhých. Je to samozřejmě napjatý nebo takový stimulující proto, že člověk velmi dobře ví, že jako letí do vesmíru, co si budeme povídat, že jo. Chtěl tam, tak jako samozřejmě není tam přímo práce s řízením, ale je tam určitá činnost lecos teda sledovat, všímat si, co se jako děje. Je to samozřejmě to úžasný zážitek. Mě na tom nesmírně zajímá vlastně to srovnání s tím naším pozemským životem. Opravdu, vzdálenosti odtud do Jihlavy, odtud do Prahy. No, 10 minut, co uděláme za 10 minut a člověk už jako tam může být. No. Jak je velká ta kapsle, ve které jste letěli? Jak to bylo veliký? Průměr je asi kolem 2 metrů, já už přesně nevím. Objem je asi 3,5 kubického metru, z toho něco seberou všechny ty prostory, které jsou pod křeslama. Objem je 3,5 kubického metru a průměr je zhruba 2 metry. No, v té nejširší části, jako otvoru, který se tam vleze z té orbitální části, myslím návratová kabina. Jo, to už teda přestává být tak jako sexy, ta představa, jak se tam člověk jako hoví. Tam jste nemohli mít natažený ruce a nohy plně. Ne, je to, jako když sedíte dva na sedačkách, předních sedačkách v autě. Akorát, že tam nemáte tolik místa na nohy, jako v tom autě. Musíte je mít skrčený, ale jinak je to přibližně ten prostor, jako když sedíte v autě. Na všecko v podstatě téměř dosáhnete, mm-hmm. jo, a je to těsně jakoby kolem vás, jo. Ty jsi měl číslo 87, no, máš číslo 87, jestli se nepletu. Když jsem točil... Jako z občanů Země, jo, Země koule. 87. pozemštěn. Ano, 87. člověk ve vesmíru. A když jsem hovořil právě třeba s americkými astronauty, s Eugenem Cernanem, poslední muži, který chodil po měsíci, s Jimem Lovellem, kapitánem mise Apollo 13, tak oni všichni říkali, každý kosmonaut nebo astronaut pod 100, to byli objevitelé, to byly totálně prostě nejistý mise, každej pod stovku je prostě hrdina, že to vůbec dokázal a že se dokázali vrátit, to prostě vždycky bylo nesmírně jako na spoustě A teď tam je to spojení těch dvou modulů. Popiš nám trošičku to spojování té vaší malinkaté kapsle,
když prostě se měla připojit... No, malinká, 8 tun. No jo, ale 2 metry v průměru, tam bych nechtěl zůstat týden. To bych se hodně těšil, že se půjdu protáhnout. Ta stanice byla větší, ta byla kolem 20 tun a měla 100 kubíků objem vevnitř, jo, využitelný. Tam už si pak dělal i ty otáčky, že tam už se člověk mohl narovnat, jak jsem viděl. A jak probíhalo to spojení? Jak se to dá navigovat? Jak se to dá naplánovat, aby se ty věci fakt spojily? To je na centimetry už potom. Jsou v podstatě dvě základní fáze. Manévry na oběžné dráze, které mají zajistit, aby se ty objekty zbližovaly a dostaly se do nějaké prostě blízkosti, kdy je možné reagovat jako ten jeden objekt na druhý. To všechno se pohybuje teda tím vesmírem, to znamená soustava, řekněme, neustále pohyblivá, ale protože člověk je tak zařízen, že když sedí v jednom objektu, tak ten druhý vidí relativně, že se pohybuje vůči němu. Takže řekněme, úloha je přivést tu kosmickou loď do blízkosti stanice cca řekněme 15 kilometrů, kdy byť ne přímo okem, ale zprostředkovaně přes techniku, jako už ta stanice je vidět, a tam už můžete reagovat analogickým způsobem, jako byste reagovali na Zemi. To znamená, utíká mi stanice dolů, tak já musím taky dolů, jo? To je jedno, že to je nahoru, ale je to dolů z vašeho pohledu. A samozřejmě, to nebudu přesně popisovat, máte k dispozici jeden motor, takže musíte tu loď jakoby otáčet a postavit ji buď jako napříč, abyste tu úhlovou rychlost prostě změnili, protože žádoucí, aby byla nulová, abyste se přibližoval. A taky samozřejmě znáte rychlost blížení, měřenou nějakým technickým prostředkem, a ona musí být na určité vzdálenosti maximálně taková, minimálně taková. Jo? Takže samozřejmě musíte samozřejmě také hlídat tohle. To znamená, když potřebujete tu rychlost snížit, tak motorem ke stanici, takže ji na chvíli ztrácíte, že jo, a tak dále. Je pravda, že to dělá automatika, ale to vůbec neznamená, že to nemusí dělat paralelně vedle toho právě ten druhý člen osádky, což jsem v daném případě byl já, který musí vést neustále prostě výpočty, a nejspolehlivější výpočty nebyly žádný prostě komputery, protože ty nebyly v tu dobu, takže papír a tušku, a zase prostě berete vzdálenosti, rychlosti, máte samozřejmě určitý tabulky, grafy, a musíte pořád velmi dobře vědět, ale hlavně předvídat, co ta loď teď udělá, protože když to předvídáte a ona to udělá, tak je všechno správně. Mm-hmm. A to samozřejmě jsem garantoval já pro toho Alexeje, aby to tak bylo. Takže to, když to říkám, tak to skutečně byl nejvýpětější úsek letu, protože předtím se stalo kolikrát, že to nevyšlo kvůli tomu, že něco někdo přehlédl nebo tam udělala ta technika chybu. A takže já jsem to odpočítal až to, když se přiblížíte na vzdálenost cca řádově 300 metrů, tak pak už je ten motor, byť má jenom asi 400 kilo v tahu, tak už je příliš silný, protože minimální impuls, který může dát, je příliš velký na to, abyste mohl korigovat ty prostě jemnosti, tak se ta loď otočí čumákem, kterým se později bude stykovat s tím stykovacím zařízením, spojovat s tou stanicí, tak se otočí dopředu a začnete využívat mnohem menší motory, které jsou ve třech osách, jo, v zásadě dopředu, dozadu, doleva, doprava, nahoru, dolů, a pak už to koriguje na pohled, přesně jak jsem říkal, má na sítnici nějaké prostě obrazovky nebo prostě monitoru, vidí ten objekt té stanice, třeba jako tečku, ona mu utíká nahoru, tak on ťukne na ten motor, to už dělal velitel, a dělal to přímo na pohled, a zase samozřejmě člověk musel počítat. Protože to, když to bylo potřeba, dělal to při trénáži, ale když to zbližuje to automatika, tak vy musíte přesně vědět například, jak dlouho budou ty motory pracovat. Jestli sekundu, nebo dvě, nebo tři, abyste pochopili, že udělala ta automatika chybu, když to tak není. Takže tohle jsem prostě dělal, dneska už bych to samozřejmě neudělal, protože to jsem pozapomněl mnoho z toho, jo? Ale tenkrát jsem to věděl, byli jsme dobře připravení, dobře cvičení, takže jsem to prostě úspěšně dělal a automatika pracovala taky bezchybně. Výsledkem z toho bylo to, že samozřejmě je to stykovací zařízení je vlastně jakoby trichtýř o průměru toho průlezového, toho, čili asi 80 čísel. V konci toho trichtýře je prostě speciální jakoby hnízdo nebo jamka, a z kosmické lodi je zase konus dopředu a z toho se vytočí takovej prostě, řekněme, jakoby táhlo nebo nosná část, a na ní je taková bambule se záchytnými prostě protiháčky, řekněme, a to se musí dostat do toho přijímacího zařízení,
až do té jamky, čili máte šanci na chybu, že to může být maximální úchylka asi 30 nebo 35 cm v přesnosti a samozřejmě nějaká tolerance ve rychlosti. Takže žádoucí je, aby ta rychlost byla co nejmenší, ale nemůže být nulová, protože by se to nemuselo zachytit. Že jo? Takže optimálně asi 30 cm za sekundu zbližovací rychlost. Výborně. No. Tak teď se mi to s těma pozemskýma znalostma úplně spojilo. Jo. Putoval bych z Ostravy do Prahy. Ano. Až bych doletěl na orbitu, tak bych to mohl koordinovat svými motory tak, aby se to projevilo na opačném konci té planety. Ano. A potřebu, aby mi to vyšlo plus minus 35 cm na šířku. Ano. A ve finále, abych měl rychlost 30 cm za sekundu. Asi tak, no. Pohoda. No. Ale to ještě samozřejmě nesmí zapomenout, samozřejmě neříkám to kvůli tomu, jak stupňovala dramatičnost, jako ty dva objekty, to je vzájemná rychlost, že jo? Ale oni pořád letí tou šílenou kosmickou rychlostí. To nikdo nezastaví, že jo, prostě. Nezastaví, takže to těch 8 km za sekundu, čili skoro 10x rychleji než kulka vystřelená z lovecký zbraně, to letí tím prostorem. 2. března 1978 v 15:28 odstartovala kosmická loď Sojuz 28 s Alexejem Gubarevem a Vladimírem Remkem, kteří tvořili první mezinárodní posádku ve vesmíru. Jejich pracovní den trval od 6 do 21 hodin, moc času tedy na osobní volno nebylo. Zkoušeli jste si někdy představit, co by vám asi běželo hlavou, kdybyste se ocitli na oběžné dráze? Jak byste trávili chvíle volna? Jedna z věcí, která se často opakuje k tvému letu a k tvému fungování v kosmu, hovoří o tom, že jsi trávil spoustu času, kterou jsi měl prospat, koukáním se na planetu Zemi. Ano. Když se člověk na toto dívá a reálně nad tou planetou je, to přece něco s člověkem musí udělat. To je, co ti běželo hlavou? Já jsem si čet jako mladý kluk hodně o prostě objevitelských cestách. Přečet jsem, ani už nepamatuju autory, o plavbách Kolumba, Magellana, jo, Cooka, jo, o plování, protože mi to zajímalo. A nevím, proč se mi stalo, že jsem samozřejmě hodně četl, jak se hledal průliv jako kolem Jižní Ameriky, protože už jako šahali se na to, že ta země je kulatá a je potřeba přes tu Ameriku jet dál na plout dál na západ, aby se dostali do té Číny, jak, nebo do Indie, jak si oni mysleli. A proč se jmenují Indiáni, proč se původně mysleli, že dorazili do Indie, že jo? Ne, tak přesně tak. Svět je plný paradoxu. No a na Češ samozřejmě, a oni tam ten Magellanův průliv nakonec objevili, tak já jsem se těšil na to, až z té oběžní dráhy uvidím tu Jižní Ameriku, no a jako malý kluk jsem se těšil, až to uvidím, tak jsem to skutečně viděl, jo, protože jsem si říkal, co to stálo jakoby za úsilí, než se tohle to člověk dověděl, taky mě samozřejmě paradoxně docházelo i na jiných, to vidíš, jako obyčejný kluk a ty to vidíš na vlastní oči, že to kulatý je, protože to jako samozřejmě, to bylo první, co jsem se přesvědčil, že skutečně kulatá, než bych tomu nevěřil. Ale je to úžasný dojem, že to člověk zjistí, že to opravdu je kulatý. No. Může to potvrdit na vlastní oči. A zafunguje nějak, že člověk z toho nadhledu získá odstup? Nebo to jsou takový zase jenom řečičky? Tam má člověk tolik práce a tolik starostí. Já si myslím, že jo, ale snažím se ten určitý nadhled mít a nějaké poznání, ke kterému jsem dospěl, to nejen, že je kulatá, jako to jsem věděl, ale jako bylo to zajímavé to vidět na vlastní oči. Ale samozřejmě velmi rychle mi došlo, že ta Země jako má konečný rozměr. Ne, že bych to předem nevěděl, ale co to je, když řeknete někomu, že je obvod porovníku 42 000 km. Imaginární číslo. No, tak jako řekněte, co to je 7 miliard lidí na planetě. Taky. Strašně moc lidí. No, jako nemáte představu. Většina lidí nemá, já taky nemám. A teď najednou prostě jste nad tím, letíte, vidíte ty kontinenty, které jste znal z mapy, nebo který člověk zná. Dokonce mi připadlo, že i ta barevnost přibližně, jak jsme měli školní mapy, že to tak jako k tomu jde, jo. A najednou prostě uteče 90 minut, to je 1,5 hodiny a vy jste se zpátky, odkud jste vyletěl, obletěl jste celou Zemi. A takhle 16x za den, jo. No to je úplně jasný svědě o tom, že to je konečný rozměr té planety. No mě to jako nabudilo v tom, že mi začaly víc ty věci docházet. Viděl jsem třeba, co vynáší Amazonka do oceánu, že jo. Tak prostě větší daleko než Československo, půl Evropy.
ty, co to musí být za materiál, co to tam prostě vynese, o co někde musí sebrat, že jo. Teď byly vidět samozřejmě ty plamínky těch, na těch ropných polích, řekněme, na Blízkém východě, jo. Který, když to bylo v noční částek, svítili, jo. Samozřejmě například jsem viděl praskat ledy a to byl jeden taky ze silných zážitků. Kdybych chodil spát podle grafikonu, tak bych to nikdy neviděl. Proto jsem viděl, protože kdybych chodil spát na 8 hodin každý den ve stejný čas a budil se po 8 hodinách, bych třetinu planety vůbec neviděl, že jo? No, proto jsem nechodil spát včas, jo? Ale funguje to na celý život, tohle vidět? Jo, funguje. Funguje to na celý život, jo. Skoro bych řekl, že jo, jistě, nevím, co by bylo, kdybych neletěl, jaký bych byl, čeho bych třeba dosáhl nebo nedosáhl. Samozřejmě to bezesporu ovlivnilo celý můj další život, ovlivnilo to život rodiny, samozřejmě ovlivňuje to život mých dětí a prostě má to jako velký přesah, to je pravda. Ale já to celkově pro sebe, pokud to můžu takhle říct, tak jak jsem to přibližně mluvil, já jsem šťastný, že jsem tu šanci měl. Přál bych to všem ostatním, to je samozřejmě nereálný, aby všichni letěli, jo. Ale a měli šanci to uvidět, ale dneska jsou jako ty technické možnosti, jak třeba to vidět a to. A hlavně stojí o to usilovat, teď už je to víc než 500 lidí letělo, jo. Já teď nevím, z hlavy 550 a něco ještě, jo. Díky moc za tenhle rozhovor. Jo, děkuji.